Shimmy Home Video uvádí Tessin. Pozor, nezaměňujte se slovem Tessil. Tomhle tam chceš jít? Podívej se, jak vypadáš, jako chuligán. Co je? Dej tam jdu jenom jako svědek. Řeknu akorát, že o ničem nevím a vypadnu. Jirka tam byl taky v džínách a nic mu neřekli. Mě je ukradený, jak tam byl Jirka. Ty se oblíkneš jako slušný člověk. Hostudu mi dělat nebudeš. Ale Michale, no tak si vem Tessilky. Ale tatí, doba Tessilek už dávno minula a každý pořádný brolder snad než zví, že Tessin je jižní kanton Švýcarska, kde jsou šutráky z jemnozrné žuly s úžasnými liniemi. No jo, máš pravdu. Po obou stranách údolí řeky Tessin je rozházeno spousta kamenů nejrůznějších tvarů a výšek a oblasti Chironico, Cresciano a Brione se v tomhle sportovním odvětví už staly pojmy. Bouldering je druh lezení, provozovaný bez lana na malých skalních blocích nebo nízkých skalách několik metrů nad zemí. Nevidíš, otče, jak jsi v obraze? Tak jedem? Předpověď je celkem dobrá, tak jedem. Od nás Čech je nejrychlejší cesta po dálnici přes Rozvadov na Mnichov, dále na Landau a Bregenz a odtud přes sedlo San Bernardino do kantonu Ticino. Ticino? To zní nějak italsky. Ano, taky se tam tak mluví. Kanton Ticino se rozkládá na jihu Švýcarska. V rámci Švýcarska sousedí s kantony Wallis, Uri a Graubündenem. Jinak je obklopen Itálií. Většina kantonu patří geograficky k Alpám. Malá část však patří už Pátské nížině. Kanton je pojmenován podle řeky Ticino. Kanton má rozlohu 2812 km čtverečních. Lesy zabírají přibližně třetinu rozlohy kantonu. Značnou část rozlohy zabírají také Uganské jezero a jezero Lago Maggiore. Metropolí kantonu je město Bellinzona. Bellinzona je zřejmě tím nejitalštějším městem, které v této zemi můžeme najít. Celý horizont okolo tohoto centra kantonu Ticino je lemován mocnými hradbami obklopující tři z nejlépe zachovaných středověkých hradů ve Švýcarsku. Jsou také zapsány na seznam světového dědictví UNESCO. Strategicky toto město leží v místě, kde se údolí setkává s horským hřebenem Alp a slouží tedy jako brána mezi Itálií a vším od něj na sever.
Ve zdejších uličkách se vypínají zdobné kostely a domy měšťanstva. Za celou touto středověkou atmosférou se ovšem skrývá dynamické město s moderním přístupem. Početné kavárny a obchody s delikatesami nenechají vaše slinné žlázy odpočívat. Každou neděli se pak na Piazza Noseto koná veliký týdenní trh. Název bouldering pochází z anglického slova boulder, tedy balvan. Průkopníky boulderingu se staly Britové v 80. letech 19. století. Původně byl však bouldering používán pouze jako složka tréninkového plánu horolezců, přičemž cílem přípravy byly náročnější výstupy v horách. Jako samostatnému sportu se boulderingu poprvé začal věnovat v 50. letech 20. století americký gymnasta John Gill, který shledal lezení po šutrech zábavným. Od těch dob obliba boulderingu stále roste a věnuje se mu čím dál tím více lidí.